Ahoj, děti! Jsme na straně 46, nadepsané D2, a již budeme probírat třetí cvičení. A zase cvičení, které už jsme dělali. A zase výzva vypracovat samostatně. Zvládnete takovou výzvu? Já si myslím, že ano. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně. Tak, zadáním jste začali, že ano? Uhum. Prohlížej a napiš. Tak já řešení i hned otevřu a nebudu ho zmenšovat, aby jsme to lépe viděli. Takže v první motání na číslic červeně zde je sednáctka, vidíte ji modře. Třináctka, tady ještě obtahuji a zeleně 19. Máte? Skvělá práce. Jdeme na další červeně. A dvojka nula, to je 20, žádná dvojka nula. 20 a tady jenom modře osmička, jedno číslo a tady zeleně šestnáctka. Tak a tady na konci, tady je přejedničkováno. Červená jedenáctka, modrá jedenáctka a ku podivu zelená, ne jedenáctka, ale desítka. Tak zkontrolováno, našli jste, zapsali jste, skvělá práce!